Co pláčeš? Co je to to? A šipka, to je nějaký park nebo parkoviště nebo? Asi to nevím. Asi nevím. Jo, tady bych vydržela celý den na sluníčku. To je ještě rád, jo? To ještě. Tady trošku posunu. Ještě kluníky, volky mě padají. Takhle je doleva, no. A tak dobrý. Jdeme. Šup. Tak jeď, jo. Ale jako to.